Městské divadlo v Mostě. Úplně jiné reality. Musel jsem se bránit. Vždyť je to vrah. Nevíme, co je to zač. Záznamy o vězních na tomto oddělení jsou přísně důvěrné. Leco se povídá, paní. Vaší povinností je být ke všem řečem hluchý. 3 roky mi trvalo zavést tady tohle pravidlo. No. Tak ukažte, kde vám ublížil? Prosím. Přece vás napadlo, ne? Nebezpečný vrah, co pak na vás nezanechal žádné stopy? Zavraždil malou holčičku. A nejenom, že jí zavraždil,